Jo. Takže čau lidi, vítám vás u prvního mulťáku a dnes je tu se mnou Marek. Čau. Jsme na Survival Games a za 5, 4, 3, 3, 2, 1, rem! Já jdu pod vodu. Já utíkám. Tam nic nikdy není. Jo, trháme, pak se na sebe nějak... Počkej, musíme se najít, zůstaň. Stůj. Jsem u tebe, jdu za tebou, běž. Pojď za mnou. Tady, pojď za mnou. Na strom. Ne. Jde. Tady je dům, tady je dům. Nebo co to je? Po žebříku, to je nějaký epic. Ne, tam ne. Ne, jde za náma. Nikdo. Jsem mrtvej. Jak ne, to? po mně jdou. Jsi si v tom domě? Ne, tak pojď dolů. Nebo, no pojď za mnou. Ty vole. Hej, ten ven. Ne, tady nejde. Hej, tam jde nějak ves. Já po mně pomoct. Co? Jde po mně nějaký tam dost. Kdo po mně lidi? Ty, hej, Jirko. Já jdu nahoru, čau. Jsem dále. Ne, jdou po mně. Kde jsi? Hej, zabili tě? Ne. Dobrý. Kde jsi? Kde jsi? Tady u toho stromečku jednoho. U takovýho... Hej, tady je nějaká páka. Kde jsi? Tady, čau. Jo, už tě vidím. Tady nahoru. Počkej. Jo, počkej. Dobrý. Hej, budem, já tady budu stát, ale se někdo přijde, tak ho zabijem. Jasně. Pojď nahoru. Já už jdu. Kurník. Stojíš. Ne, už se sednul. No pojď. Musíš tě hitnout. Hej, tady je nějaká bedna, musí být dole, nějaká páka. Hej, počkej, musíme počkat. To je to, myslím, že nemůžem ničit. Můžem, ne, nemůžem. Někdo se najde. Hej, oni se vyzabí a my tady jediný zůstáme a pak ten poslední, kdo je vyzabil. Určitě bude nám kvěr vidět a my ho zbije. Kytrý plán, co? Au, hej. Hej, radši se nebudem zabíjet, prostě kdo ví. Hej, tam já někoho vidím. Je to tam. Dělá ta páka? Já nevím, co dělá, ale já jde vypnout a zapnout. Nech jí se plouje, no. Tak jo, tak. Dole je taky jedna. Opatrně. Týdym. Jo, ta už je zaplá. Jdem někam jinam. Jo, já vím kudy, pojď za mnou. Jdeš? Tudy. Tady. Hej, viděl jsi ten blesk. Jo. Kde jsi? Tady. Jsem za tebou, přímo za tebou. Pojď tady, tady je ta, jak je ta lavička. Tady je vchod. Jaký máš Windowsy? Vista. Ty máš Visty? Jo. Dva. Někdo jde po mně, má meč. A už mě sabili. Co to nejde taky? Má meč, to nejde. Jsme moc pomalý. Zabil mě, vole. Ještě, že nemáme zaplou webku. No. Já stejně webku nemám, takže je to jedno. Ale po to, tak teď už to ukončíme. Jo. A první díl, co jsme dělali, faily. Tak. Jo. Takže mi vás poděkuji, že jste se to s náma koukli a děkuji vám, že se rozloučíte ještě s Googlem. Čau. Tak zdar.